Závěrečná štafeta. Dráha číslo 1, Jihlavský plavecký klub Axis. Ve složení Jaroslav Netolický, Adam Saubert, Daniel Schubert a Jakub Jirka. Dráha číslo 2 přijela Lokomotiva Beroun. Ve složení Martin Dřevínek, Matěj Slaboch, Dušan Miko a Tomáš Ludvík. Dráha číslo 3, USK Praha. Ve složení Sebastián Lunák, Roman Dmitriev, Jiří Lancman a Jan Micka. Dráha číslo 4, Slavia VŠ Plzeň. Ve složení Roman Bišov, Dominik Polcár, Daniel Tikovský a Martin Šimáček. Dráha číslo 5, Bohemians Praha. Ve složení Petr Novák, David Nol, Tomáš Kozubek a Tomáš Havránek. Dráha číslo 6, Kometa Brno. Ve složení Matěj Vobořil, Josef Mozr, Marek Osina a Jakub Tobiáš. Dráha číslo 7, Ústecká akademie plaveckých sportů. Ve složení Pavel Ouředník, Petr Bartůněk, Ondřej Kubínek a Tomáš Loněk. A dráha číslo 8, KPS Ostrava. Ve složení Michal Rubáček, Jan Matera, Patrik Matějka a Matyáš Machala. A opět doufáme v silnou podporu našich fanoušků. Vidíme velmi, velmi vyrovnaný závod. A první předává Ústecká akademie plaveckých sportů před Slavií Plzeň a před Bohemians Praha. No a pravděpodobně se nám bude měnit pořadí po druhých úsecích, kdy druhý úsek nejlépe zaplavali borci z Komety Brno. Kometa Brno se dostává na první místo, Bohemians druhá, USK Praha třetí. No a vypadá to, že štafeta Komety Brno s velkým náskokem bude předávat do poslední stovky jako první. Za nimi Bohemians Praha, pravděpodobně a USK Praha.
A vidíme krásný závod, ve kterém si Kometa Brno s velkým náskokem plave pro vítězství. Ale my máme obrovský souboj o třetí místo mezi USK Praha a domácí Slaví Plzeň. A konečné pořadí Kometa Brno, Bohemians Praha, Slavie Plzeň. Zdrcujícím závěru Martina Šimáčka, který dokázal plavat třetí místo pro Slavie Plzeň. Tak to bylo krásné vyvrcholení mistrovství České republiky. A zde vidíte celkové definitivní pořadí. Bohemians Praha první, Slavie Plzeň druhá už žen. Sportkoplavecký hrál Pardubice třetí v ženách. U mužů první Kometa Brno, druhá Slavie Plzeň, třetí USK Praha.